Sladký čaj normálně nepiju. Vystoupili jsme na zříceninu hradu Blansko. Jsme zhruba na 12. kilometru. Takže blížím se do Žežic zhruba na 18. kilometr a pod námi vidíte Ústí nad Labem, kam jdeme, kde bude kontrola s občerstvením na základně pochodu, takže tam chvilku spočinu, doplním energii a potom budu pokračovat dál. Je těsně před 6:30 ráno, mám za sebou zhruba 35 kilometrů, překonal jsem první spánkovou krizi a teď scházím do Brna, kde bude kontrola s občerstvením. Potom nás bude čekat náročný výstup Průčelskou roklí a to už bude snad za světla. Takže jsme na K10, tamhle je obec Čeřeniště a teďka půjdu po žluté značce na Tasov. Je chvilku po 8. hodině ranní. Takže je zhruba 12 hodin, jsme skoro v polovině trasy, nějaký 56. kilometr a nyní budeme stoupat na vrchol kopce Sedlo, kde bude na vyhlídce
samokontrola. Potom sejdeme do údolí a půjdeme údolím potoka do Zubrnic, kde bude kontrola s občerstvením v teple v turistické ubytovně. Ale tam to máme ještě zhruba 12 kilometrů. Takže již vycházím ze Zubrnic kontroly. Musel jsem přehodnotit plány, jelikož jdu zítra do práce na brigádu, takže bych tu celou stovku nestíhal, nebo byl by to tip-top, ale rád se chci předtím, než půjdu na brigádu, ještě vyspat a to bych určitě nestíhal, takže jsem to musel přehodnotit. A místo toho ty dva okruhy, které mi zbývaly 24 km a 22, tak jdu pouze ten poslední 22 ze Zubrnic do cíle. Je mi to líto, protože si myslím, že bych letos na celou trasu měl. Čas nebyl špatný, ale práce je přednější, takže bohužel jsem se musel takto rozhodnout. Nyní jsem ve Velkém Březně, kde počkám na autobus, kterým za 10 minut pojedu do Ústí nad Labem do základny pochodu a tam to ukončím. Dneska to bohužel nevyšlo podle představ. Musel jsem změnit plány. Dost se mi to nelíbilo, že jsem to musel takhle změnit, ale bohužel, jak jsem ji říkal, práce je důležitější, takže to nakonec takhle muselo být. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Viděli jste páteční etapu, která si myslím byla povedená, a viděli jste také etapu dnešní, která tak povedená bohužel nebyla. Ale i to k těm pochodům prostě patří. A doufám, že na příště si z toho zase vezmu ponaučení, a to tak, že si lépe uspořádám pracovní rozvrh. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, budu rád za vaše lajky pod videem a případné komentáře, na které rád zodpovím, pokud máte jakýkoliv dotaz. Mějte se hezky, příští týden se vám ozvu nejspíš v pátek, kdy budu rozvážet samokontroly na pochod křížem krážem po kopečkách. Do té doby ahoj.